Čau, tady Dave, vítám vás u dalšího videa. Jak můžete vidět, za mnou je Bílej dům, kde bydlí prezident Spojených států. A to znamená, že jsme ve Washingtonu. Máme tady 3 dny a já už se nemůžu dočkat, co všechno tady o Washingtonu zažijeme, uvidíme a co všechno uvidíte i vy. Jdeme na to. Turistiku si prostě musíte zasloužit, takže začneme tím, že hitneme nějaký streetový spoty tady ve Washingtonu. Tady totiž v centru města je Freedom Plaza, takový známý místo. Takže zajezdíme a potom za odměnu se budeme moct podívat na ty krásné místa a hlavně významné místa, které tady ve Washingtonu jsou. Začínáme tady na spotě přes popelnici. Hezky pěkně. Takže jdeme vrátit nějaký tricks. Let's get it. Freedom Plaza. Natáčíme OG shit na rybí oko. Viděli jsme mladáky, jak tady točí na VX-ku, tak jsme se jim chtěli trošku přiblížit. Freedom Plaza. Krekin! Libově! Co říká, co brblo? Já nevím. To je agresivní tady, ty vole. You disrespect a piece of shit. Why don't I come to your grave when you die and fucking fuck up your money? Come on, chill. The rail is a grave? How do you justify? The rail is a grave for what? Ne, ale vrátil to Libově. Pro kontext, abyste věděli, tak toho bezdomovce jsme potkali úplně stejného včera a hulákal vlastně úplně stejně, takže abyste si jenom nemysleli, ten týpek je podle mě tam prostě everyday a jenom tam na všechny huláka. Jinak mám vždycky úplně nejlepší pocit, že kamkoliv když přijedeme, tak prostě jdeme na nějaký lokální spot a vždycky si dám pár triků. Mám pocit, že tím vlastně poznám to město jako z první perspektivy jako skater a pak teprve vlastně se vždycky jdeme podívat na takový ty významný místa jako takový. Je super na skateu to, že kamkoliv přijedete nebo přiletíte, tak se můžete cítit jako doma, protože hned potkáte lokální skatery, které vlastně byly takový mladý skejťáci, co začínají, natáčejí si videjka a prostě hned poznáte ty lokály, protože máte nějakou společnou zábavu, která vás spojuje. Je to prostě jenom prkno se 4 kolečkama, který prostě dokáže propojovat lidi, což prostě na skateu úplně nejlepší. Dojeli jsme na skateu ke Kapitolu, kde zasedá Senát Spojených států. Ale to není tak důležitý. Důležitější je to, že tady mají fucking nejlepší trávníky. Já normálně nechápu, jak to dělají, ale kdekoliv jsme, tak mají úplně nejvíc satisfying trávu. Prostě mějí fakt dobře posekat. Protože je tady legální, kámo. Jo, to je tím.
Hele, ale jakoby srovnání třeba s Los Angeles je super to, že včera jsme vlastně obešli takový ty nejvíc známý města Washingtonu pěšky. Trvalo to docela dlouho, ale na skateu jsme tam úplně jako hned, což ve srovnání třeba s LA, San Diego nebo prostě jakoby West Coastem, tam bez auta se nedostanete nikam a tady vlastně jakoby na skateu si myslím, že dneska stihneme vlastně úplně všechno, co je zásadní tady ve Washingtonu. A další fun fact je to tady asi nejčistší místo v USA, co jsem kdy v životě jakoby zažil. Kluci, approved. Approved. Tak nice. Ale nemá to takový ten vibe jako New York, prostě až moc čistý. Až moc čistý. Žádný. V New Yorku to bylo hodně hluku a ve Filadelfii tam chodili zase zombíci, tam to byl Zombieland. Tady je to přesný opak, tady je prostě čisto, krásně a je tady krásný trávník. Až je to taky nudný. Až je to vlastně takový nudný, no, to je pravda. Že tak, no, mají tady super trávu prostě v Washingtonu. Kamo, legis mají úplně na každém rohu. Jo, na jo. Každém rohu je bograndovaná zítka, úplně extrémně. Všude, každý pomník, každý mramor, pošreděno, zle. Já si úplně vzpomínám, jak já jsem si fakt dělal domácí úkoly, že než jsem se vydal do Ameriky, tak jsem koukal na všechny možný travel vlogy tady z USA a vždycky ti dají, no, tady tip, tady je Capitol a tady je tahle budova, tady a já. Mají tady super trávu. No. Máš tam čmouhu, kámo. Na objektivu, vidíš? Ukáž. Máš tam čmouhu na objektivu, kámo. No, fakt. A já mám křivek šiltovku, počkej. Už mám dobře? Aha, tak. A tamhle, hele. Jinak, reference na filmy. Slané kluci, ten kůl do vzduchu. Ejpke i památník toho, ty vole. Do prdela, jsem zapomněl. Jaký film? Washington Monument. Washington Monument, ano. Jaký film si vybavíte, když vidíte tamhle tu věc? Památník. Spider-Man. Nějakýho stříkače? Stříkače? Ty vole, já jsem chtěl být to, originálně říct, že prostě Spidey mě první napadne. No dobře, tak mě napadne Forrest Gump. Kam tohle byla cringe, to byl happy cringe moment, tohle. Jestli nějaký národ jsou patrioti, tak to jsou Američani, tady je prostě 40 vlek Spojených států amerických. Jinak, finish? Ne. Já jsem chtěl jít nahoru jako Spider-Man, protože jediný, co mi to připomíná, až tohle to budu vidím, tak je prostě Spider-Man, jak tam leze a zachraňuje všechny. A je tam dokonce vstup jenom za $1. Jenom $1, což je docela rare, tady v Americe je všechno mega drahý, všechny vstupy na nějaký památky a tak. Ale jdeme později už. To mě teda pěkně sere. Pes tak za to může Vincent, za všechno. Veď, Vinny. Už si to můžu já. Za všechno můžeš ty. Prdele. Kdo si nechce vykroutit krk a jenom koukat takhle nahoru, tak musíte vždycky den předem a stačí vždycky den předem tam přijít a můžete koupit dokonce 6 lístků, takže může tak. Což my tolik času nemáme, protože zítra jdem do Baltimoru. Kdyby jste se ptali, za všechno může Vincent. Proč já? Já nevím. Na tomhle tripu úplně zbožňuju to, že tady vidím spoustu scének z mých oblíbených filmů. Minule ve Filadelfii jsem vám replikoval, snažili jsme se zreplikovat výběh do schodu, jako udělal Rocky. A tady třeba jsme na místě, kde se natáčel Forrest Gump a vlastně jeho láska Jenny probíhala tou vodou. To už vám replikovat ale nebudu. A čím dál tím víc si tady v Americe fakt uvědomuji to, jaký mám zasraný štěstí, že tady můžu být, můžu tady fungovat a natáčet pro vás tyhle ty videa. A prostě občas mám prostě z ničeho nic husí kůži, když někde stojím a fakt jsem jako vděčnej, že tady můžu bejt. A tím bych chtěl i poděkovat mému partnerovi dlouhodobýmu, který i podpořil tenhle ten výlet do USA, a to je Foodshop. A samozřejmě i vám, že na Foodshopu využíváte dlouhodobě slovej kód LU10 na 10% slevu. Vím, že to není moc, ale zároveň tím, že vlastně máte tu slevu, tak i podporujete vlastně zpátky mě za to, co pro vás tvořím, takže doufám, že jste rádi, že na nějaký drip máte možnost nějaký slevy ode mě a zároveň, jenom abyste věděli, fakt nám to jako extrémně pomáhá k tomu, aby jsme mohli takhle fungovat a být někde v zahraničí a tvořit zajímavý obsah. Takže Foodshopu, moc děkuju za support dnešního videa. Mně se líbí,
Mně se líbí, jak to zahodil. Jinak jsme o den později a vyjeli jsme do Baltimoru, což je město hned nad Washingtonem, kousíček. A řekli jsme si, že tady zkusíme najít nějaký spoty. První spot, co tady Richard našel, je podivný King Creole, který je celý zatočený, zrezlej, takže jestli to udělá, tak respekt. Oh. Takže dneska objevíme ještě i Baltimore. Kámo, máš ho dolů, rovně, nahoru a dolů a rovně. Jako tohle je fakt strašný, kámo. To je strašný. Dobrý. Pesta, no. Kámo, podle mě si tady někdo dal buď koule, nebo se tady někdo prostě totálně, vole, na to napích. Když to prohnu. Myslíš, jo? Když nějaký biker to tam poslal do double packu a pa. Dobrý, no. Thank you. Baltimore. Backlip jak vínko. Fuj, dlouho jsem nezažil nějaký jako pocit hecu na streetu. No, tohle se v Americe děje už nám po druhý. No, to je hrozný. Pro kontext, jsme na nějaký střední škole tady v Baltimoru a jsou tady sedmnáctky, který si myslím, že bych měl dát. Já jsem zatím největší rail, jsem kdy v životě dal, byly šestnáctky, Hollywood 16. A chtěl jsem to posunout o jeden schod, takže no, uvidíme, no. Jdeme dělat, že odcházíme asi teďko. Big boys, done! Dneska normálně 3 mega raily. Kámo, tak to jsem blázen, ty vole. Tak to je asi jedna z nejšilenějších věcí, co jsem kdy na koloběžce viděl. A nejvíc je, že ten rail je fucking fialový. Jsem musel, kámo. Fialovou máme rádi, takže ty vole. To byl rail z 24 schodů, taky je škola otevřená, takže děti už tam na něj mávaly. Ne, asi ty. A jedna taková černoška tam koukala, já na ní. A ona na mě oboje. A pak odešli, a pak tam byli nějaký malí kluci a já na ně tak a on jo. A jinak z toho spotu, kde jsem chtěl hecovat, tak bohužel sice nás vyhodili, ale ještě ke všemu přijel Bengoš, a.k.a. policie, takže s těma už nebudeme úplně diskutovat, no. Když mají Baltimore všude spoty, neuvěřitelný, všude obrovský raily a tenhle ten jako pro skůťáky, top. Jsme se popeláš tady Baltimore. Ale upřímně nejsem na americký auta, jsem spíš na German Whips, ale tenhle ten Dodge s těma žlutýma světlama, jak to má si upravený, kámo, to bych si pořídil klidně. To byl on, kdo to tam jo, točil? Jo, to tady točil hrozně. Takže Baltimore, musím říct, že docela hůd. Projížděli jsme autem a narazili jsme na milion fakt jako sketchy ulic. Jedna ulice dokonce nějaká jako Číňanka se tam hádala prostě s policajtama. A celkově docela jako hůd. Nicméně, kromě skateových a scoot spotů jsme chtěli naběhnout i na nějaký místa, kde Jirka, který je vášně fotograf a chce taky fotit a točit něco jiného, než jenom nás, jak jezdíme, tak se koukal, co je tady nejzajímavějšího a jsou to v podstatě normální baráky, ve kterých lidi bydle, jenom že jsou jakoby barevný, což jakoby fakt jako cool, ale celkově jako v Baltimoru, kromě ježdění vlastně vůbec nevíme, co bychom jako mohli dělat. Mám levoj spot. Máš spot? Mám levoj spot, kámo. Tady tohle, tam můžeš to jezdit úplně jakoliv. No, tak to bychom mohli dát. Tak půjdeme ještě na spotík nějaký. Dali jsme si výlet za spotama, protože tady jsou prostě úplně... jako tady jsou fakt zábradlí na každém rohu. Potřebovali jsme tady minimálně týden, aby jsme něco stihli ještě pořádně natočit. A tři těla, tři spér těla. No a barevný domečky vlastně, no. Tady chodí jako se asi nejvíc, dneska všechno, protože to zajímavý. Dneska fialovej rail. Dneska je to všechno barevný, přesně. Fialovej rail, barevný baráčky. Je to tak, jakoby, jestli jsme někde byli. Jehli v kupce sena, tak je to tady. Kámo, už se největší sena, když vždycky tohle říkám, tak no to je jedno. Hlavně je to hrozný kontrast. Jak to říkáš? Kontrast. To je hrozný kontrast, jak je tady prostě všechno barevný, raily fialový a pak je tady prostě úplně... Dneska jsem kameraman a jezdím tam, kam chce Ríša. Chtěl na dětský hřiště. Pojď! Kámo, koukej těch bedínek tady, bengu.
Však to je Paradise Maryland. Nejhorší spot. Kámo, já bych chtěl, aby tady byl ještě Honza, kámo, ten je háklivý na tyhle spoty, podivný. Mango Lime, tady kuřetem z Baltimoru se tady s vámi loučíme. Big up tady Richardovi za ty neuvěřitelný rejlíky, co dneska pošredil. A vidíme se v severní Karolíně. Důležitá věc, herohero.co/dovitlu, tam už jsou samozřejmě všechny videa s předstihem. Z Nordkal. To je dobrá zkratka, Nordkal. North Sea. Byl jsi tam? Byl jsem tam. North Sea je top. Takže on ví ty místa, kam pojedeme a díky moc, že jste koukali. Mějte se. Já jsem zakrýt kameru, ale...